Tak já ještě jednou taky děkuji, když jsme to byli pozváni a já možná, když to tady všechno poslouchám, tak bych to ráda zase dala do kontextu i ze svého pohledu. Já mám ve Společnosti pro obranu svobody projevu na starost sběr případů cenzury od českých občanů. Posílají nám to i slovenští, ale teda vyřazujeme, házíme to do koše. A za poslední dva roky nám přišlo asi 1700 případů českých občanů, kteří se cítili být neoprávněně blokováni na sociálních sítích. Především se samozřejmě jedná o ty velké hráče typu Facebook, Twitter, Instagram a tak podobně, ale musím říct, že přes 80% aktuálně tvoří pořád Facebook, to znamená na českém trhu je to pořád ta nejvyužívanější platforma. Když se podíváme na ty případy, které byly blokovány a ty lidi se cítili nespravedlivě blokováni, to znamená, že neměli pocit, že by ty blokace proběhly v nějakém rozporu s pravidly té platformy, tak to sami analyzujeme a procházíme právě v souvislosti s těmi pravidly. A ty případy, které vnímáme, že tam je třeba jen malý rozpor s pravidly, to znamená, jsou tam použita vulgární slova a tak podobně, tak házíme do koše. Když jsme vyházeli do koše, my se to necháváme v tom koši, protože si myslíme, že pořád určitá slova, která by třeba někdo považoval za vulgární a někdo ne, jsou subjektivní. Ale když teda se odhlednu od toho koše, kde mám asi 1000 případů, tak pořád jsme asi u 770 případů, kde ta platforma někoho opravdu neoprávněně blokovala. No a to právě, jak pan Třešňák tady správně řekl, bude částečně řešit DSA, protože my díky němu budeme mít možnost se nějakým způsobem odvolat v případě, že budeme mít pocit, že to teda není oprávněné a budeme to mít možnost, dá se říct, reklamovat, když to řeknu hodně jednoduše. Pokud se ale pak podíváme na webové stránky DSA a Evropské unie, tak zjistíme, že právě ten urážlivý obsah už si určuje ta platforma, jak řekl pan Třešňák správně. No a tam přesně dochází k tomu problému, který já bych ráda, abychom nějakým způsobem dokázali pak z té naší národní úrovně řešit. A to z toho důvodu, že když se podíváme přímo na stránky DSA, tak zjistíme, že odstraněno bylo téměř 90% takzvaných nenávistných projevů, které se týkaly nějakým způsobem sexuální orientace. A tam jsme přesně u jádra pudla toho problému, protože většina těch našich blokovaných příspěvků v České republice, která byla blokovaná na základě nějaké nenávisti nebo podezření na nenávist, nebo že se někdo urazil, tak se týkala úplně klasického názorového projevu na to, že třeba nechci manželství pro všechny, což je relevantní, legitimní názor, ale protože se tím někdo cítil uražen názorem nechci manželství pro všechny, tak to nahlásil pravděpodobně a sociální síť ho zablokovala. A já bych právě ráda ty definice, abychom z národní úrovně, z členské státy Evropské unie, tam pravděpodobně nenajdou shodu, předpokládám, protože toto je všechno v předsednictví Německa, kde vlastně ten urážlivý obsah, dá se říct, definují, tak my bychom rádi hlavně ty definice, protože ve chvíli, kdy například u nás není odhlasováno manželství pro všechny, ale v jiných státech jo, tak je samozřejmě velmi subjektivní ta hranice toho, co mě vlastně urazí, když budu ten člověk, který to čte. A možná ještě vám tady přečtu jednu věc, kde možná bych se ráda obrátila na zástupce ministerstva vnitra. Protože to je právě ono. My jsme jediná společnost na českém trhu, která vlastně sbírá tady ty případy blokací a my můžeme pomoct a nabízíme tuto pomoc jak vám zákonodárcům, tak ministerstvu průmyslu a komukoliv, kdo vlastně nějakým způsobem DSA implementuje. Nabízíme tu pomoc, že jim poskytneme ty analýzy z toho sběru případů, které máme. Ale určití lidé nás označují za alarmisty a nejenom to, jsme také poslední dobou vystaveni útoku ze strany třeba i nějakým způsobem vládních nebo úředních představitelů. Nedávno Centrum pro hybridní hrozby, což je vlastně odborné pracoviště ministerstva vnitra, na Twitteru sdílelo článek z manipulátorů, který o naší organizaci pojednával velmi subjektivně, velmi nehezky a opravdu to nebyla kvalitní žurnalistika, kde odkazovali na naše soukromé tweety, na základě kterých hodnotili náš spolek a vyhodnotili ho jako spolek pro zastání, myslím, pro kremelského slova, jestli to správně říkám. No a nedávno mi přišla SMS-ka od novináře z deníku N, kterou doslova budu citovat, abych něco nepopletla. Dobrý den, paní Sedláčková. Mohl bych vás poprosit o krátkou reakci? Podle mluvčí ministerstva vnitra lze ze Centra pro hybridní hrozby u činnosti SOSP vysledovat problematické momenty. Konkrétně mluví o
šíření manipulativních sdělení, ochoty spolupracovat s kvazimédií, konspiračního uvažování, obhajoby dezinformačních médií či přímo šíření dezinformací, sdílení a dávání prostoru kvazimediálním webům. Konkrétně pak uvádí, že se SOSP nijak nezabývá, ale jednou z činností centra je standardní monitorování veřejného informačního prostoru a dalších otevřených zdrojů. Proto také sdílela o vaší organizaci informace ze serveru manipulátoři.cz. Které pak konkrétně říká, CHH může uvést, že agenda SOSP je možná kontroverzní, sama o sobě však problematická není a řadu argumentů lze považovat za legitimní součást veřejné diskuze, byť s konkrétními argumenty je možné polemizovat. Souhlasíte, paní Sedláčková, s názorem CHH? Já nejenom, že nesouhlasím s názorem CHH, ale já hlavně nedostávám definice od CHH a mluvčí ministerstva vnitra. Co jsou, prosím vás, kvazimédia? Co jsou dezinformace? Co jsou konspirační teorie? Pokud jsme my obviňováni ve veřejném prostoru, což nám velice škodí v naší pověsti, že něco takového děláme, tak bychom rádi příklady toho, kdy to děláme a definice těch věcí. A když vidíme, že ani česká vláda, nebo v tomto případě ministerstvo vnitra, to neumí nebo nechce definovat, jak pak si můžeme být jisti, že to bude definováno u DSA, u hate speech nebo kdekoliv jinde. Děkuji.